Ahoj všem, dneska dorazila tahleta krabice. Tam bude figurka Predátora Eldra, starýho. Ta figurka vyšla cirka před 2 rokama. A mi se podařilo ji ještě sehnat. Takže si uděláme unboxing a uvidíme. Otevřeme to. Fakturka, doklad, je vidět, že figurka je hezky zabalená na velké krabici. Nakonec je tady krabička i v šipru, Hatoys, AVPčko, Elder Predator, jak jinak než vyrobeno v Číně. Tady je číslo figurky MS325. Rozbalíme šipr. Mnohdy někdy tyhle ty figurky vhodnatuji už přijdou i bez šipru. Stává se to, a konkrétně tahle mi přišla v šipru, tak jsem rád, že by člověk tu figurku chtěl záhy někdy prodat, ale rozhodně se to hodí, že si potom tu ten R-box, tu krásnou krabici můžete schovat i do toho šipru a tím pádem uložit tak, aby se ten R-box neničil, protože čas zubu je lítostný. Takhle figelitu, zabalený R-box. Koukneme se trošičku blíž. Tadyhle máme nějaký detail krabice. Jak si můžeme povšimnout, tak je tady logo AVP, Alien vs. Predator, z filmovaného Elder Predator. 1.6, to znamená velikost nějakých v tomhle případě kolem 35 cm. Označení figurky. Máme tady dále na krabici, což možná na videu nebude až tak viditelné, ale jsou tady písmenka, to zkusím takhle trošičku pod úhlem vám ukázat. Ale je tady zkrátka jemně, neviditelně Alien versus Predator. Jo, leskne se to, vidět to úplně asi dobře nepůjde, ale je to tam. Neviditelný písmenka, takhle trošku pod úhlem vám to ukážu. Vidíte? Alien versus Predator. Tak, to by bylo zepředu. Se koukneme z boku. Zezadu je vyzobrazená takhle maska ceremoniální Eldra s trofejem a zároveň jeho spír. Oštěp. Krabice je taková matná, nepoškozená, nějaký loga tady, AVP, AVP, tady ho vidíte v plný kráse, jak by měl vypadat, maska v ruce, spír. Tak se podíváme teda přímo dovnitř. Ta krabice je takhle krásně převinutá tímhle přebalem, který se takhle vytáhne. No a takhle na nás tady kouká už z krabice přímo figurka Predátora se s veškerým příslušenstvím. Zkusím vám to přiblížit. Se to bude spíš lesknout, ale aspoň trošku. Co vím, tak by měly být to příslušenství, ať už ten dagger, nůž či nože predátorovi přímo jakoby do
do předloktí, jak se dávají, tak by to mělo být všechno kovové. Takže už by to neměl být plast, ale uvidíme, až si to tady odevřeme. Tak teď tady máme pečeť, takže ji rozřízneme patrně. Tak. Aby jsme mohli krabici odevřít tedy a vyndat obsah figurky na světlo boží. Vidíme nějakou příručku, tak se ještě koukneme ze zhora, jak je tam uskladněn. Tady vidíme nějaký příslušenství, náhradní ruce, zbraňová výbava, samotná figurka. Tady máme masku, nějaký relikvie, jsou tady i trofeje. Takže můžeme figurku vyndat, ještě se koupím tady zezadu. Aha, tak tady je ten plášť. Tento clan leader predátor jako starý má možnost upásat si za krk a za záda tento plášť. Takže vyndáme jednotlivé součástky figurky, aby se to dalo poskládat. A tady je pláštík. Tady už tenhle ten plášť už je tam jakože už není lepený, takže stačí také nadzvednout. Zbraňová výbava je tady. Tak, figurka. No, hned se na mě vyvalil odér nové figurky, jak známe my sběratelé. Můžeme podívat na detail. No, já jdu sestavit a za chvíli jsem u vás. Tak predátora jsem zatím dal také na stojánek. Ještě jsem ho úplně nepozoval, vyndal jsem příslušenství. Tak si je ukážeme. Tak byl tam takovýhle návod, co se může a nemůže tuhle figurkou dělat, jako je u každé figurky od Hatoi. Se na to můžeme podívat. Vypadá to, že tady budeme muset sundat hlavu, aby se ten plášť dal přes límec. Krok po kroku. Tady vidíme, že jsou tady náhradní nože. Dlouhý, střední a malý. Takže se dají tady vyndavat a podle toho, jak se komu líbí, se může polohovat. Spír se, vidím, dá rozkládat teleskopicky. Si vyzkoušíme. A tady máme tady máme zákaz masku dávat na obličej. To znamená, tahle figurka zřejmě nemá dovoleno kvůli těmhle částem asi dávat masku. Takže nepůjde. A tady si máme dávat majzla, že je to strašně ostrý. Viděl jsem už jedno video u jednoho kluka, který se o to pořezal, že mu tekla červená. Tak, to by bylo teda k instrukcím. Tak teď se koukneme na detaily, co nám to tady vůbec nabízejí živě. Pojďme se podívat na jednotlivé díly příslušenství k figurce. Tak tady máme masku Eldra, je to ceremoniální maska. Musím říct, že se s ní hodně pomazlili, protože ty detaily jsou neskutečný, krásný, ostrý. Kresba, tady vidíme dokonce logo Eldra,
klanu predátorů od Eldra. Průzory, parádička, jaký korálky tady vidíme. Tady máme zaměřovač. Tady jsou nějaký trofeje, vyskulptovaná lebka. Nějakého zvířátka. Korálky jednotlivě. Moc hezky je udělaná, teda ta maska, musím říct, i taková ta zvětralost. Ta poreznost strukturálně v tom materiálu. Vidíme zevnitř. Tak to by byla maska. Moc hezká. Posuďte to sami. Tak pak jsou tady, jak už jsme viděli v plánku, jsou tady kovový nože, které jsou teda ve třech velikostech. Střední, velký a figurka tadyhle, co má na sobě krátký. Jsou do lesku, znamená vyleštěné, ostré. Jsem rád, že konečně nemusím k figurce, jak si vždycky dodělávám speciálně nějaký custom, si dělat kovový zbraně, jak už u 1.5 soch jsem dělal, u maket. Dost klukům jsem to taky vyrobil, udělal. Hned ta figurka či socha má trošičku jiný feeling. Rozhodně lepší než plastový nějaký srágory, náhražky. Tak tohle je moc milý, že to je kov, jo. Parádně. Tak, to jsem moc mile překvapený. Tak pak tady máme spír, který mu 100% umístím do rukou. To je teleskopický. Zkusíme to. Ano. Parádička. Ještě druhou stranu. Tak. Ani se mi to sem nevejde do toho displeje. Moc detailní, pěkný kousek. Už tedy jako nevypadá to, že by to bylo z kovu, ale je to tak jako paintly, jako že tomu člověk i částečně se dá říct věří. Tady vidíte ty detaily. Zase tady je nějaká trofej, lebka, kterou mu procházejí korálky. Tohle jsou částečně nože, které mají predátoři, které mu jdou ze zápěstí vlastně. Když se to drží ve středu. No z druhé strany. Mám v plánu si vyrobit tenhle ten spír kopí, jak jsem si vyrábil původní ještě. Od Skara, tak vlastně tadyhle z Geldrovi si chci vyrobit úplně tenhle stejný v životní velikosti. Někdy v příštím roce, jak bude trošku času, tak rozhodně si ho chci vyrobit, protože mě uhranul, je moc krásný. I ty tvary všechno, moc hezký. Tak, samozřejmě může to člověk mít i takhle teleskopicky i zavřený. Nemusí to mít otevřený, pokud se to někomu třeba nezdá nebo nelíbí. Tak. A je to. Tak to bychom měli spír. Jdeme dál. Posuneme kousek. Tady kolem krku budou tedy trofeje vyskalptované. Vidíte nějakou lebku lidskou. Nějaký ten zub tam chybí, když se koukneme, jak to má být. Nějaký pařáty, nějaký malý lebky různých tvorů, jak lítá z planety na planetu a loví. Takže to mu potom umístíme za krk. Následně tadyhle máme Dodger. Tady vidíme pochvu, která samozřejmě v ruce odpovídá plastu i váhově. Poreznost vypadá jak strukturálně, jako kdyby to byla nějaká litina, jako z kovu, ale není tomu tak. Tady vidíme i kolíček, který se pak přidělá tam k noze. Že tahle ta pochva bude sloužit k tomu, aby do ní šel právě tenhle ten Dodger. Měl jsem překvapený, že je těžký, heavy, opravdu jako těžký masivní kousíček, na to, jak je to malý. S pořádně tlustý
ocele nějaký. Zase je to doleštěný. Mám tam určitý výhrady samozřejmě s ohledem toho ostří, ale to si buď dodělám, nebo to není tak podstatný pro někoho. A samozřejmě tady nějaký rytiny chybějí, co do detailu se týká. Ale to vůbec nevadí. Tady máte rukojeť. Vy, co jste viděli moje video, jak si dělám, vyrábím svoje věci, tak jste tam viděli, že i tenhle kousek jsem jedna ku jedný vyrobil pár klukům i sobě. Takže ten design jsem se snažil nějakým způsobem taky zachovat. Moc milé překvapení, že to je z kovu. Jsem moc rád. Tak. Vidíte, ping, a je to v pochvě. No. Tak, pak tady máme nějaký náhradní ruce. Můžeme variabilovat s tou figurkou. Můžeme dát s dosaženýma rukama, kam třeba umístíme, že si drží třeba tu masku konkrétně v ruce, to se dá polohovat. Jsou tady náhradní klouby, kdyby se zlomily. Jsou tady. No a pak už je tady ten plášť, který za chvíli vyndáme. No a já jdu tu figurku utrhnout tý hlavu, jdu to napolohovat. A za chviličku vám ukážu, jak vlastně figurka vypadá kompletně. Jinak ještě než k tomu dojdu, tak tadyhle mě hodně mile překvapilo ty dready. Ty jsou opravdu úplně krásně gumový, takový úplně fakt jako poddajná guma. Žádný plás, žádný to pěkně i peintlí, ale k tomu se za chviličku dostaneme. Já jdu nejdřív utrhnout, umístit ty všechny věci a za chvíli jsem u vás. Tak a máme predátora sestavenýho, chviličku to trvalo, bojovat teda s vytržením hlavy, kde šel i ten čep celý, nešla jenom hlava v čepu, ale ta hlava je nasazena na jednom čepu velkým a ten velký čep je vlastně přímo už do toho krku, do toho nitra té figurky. No v každém případě se to nějak podařilo, ten plášť je úplně nádherný, takový sameťáček. Samozřejmě dali jsme tam i ty trofeje, lepky přes bok. No a musím říct teda, že moc hezká figurka. Překvapila. Samozřejmě někteří mají výhrady s ohledem na face, na obličej těch očí, ale co si budeme povídat, kompletně AVPčkům řadě hodně ublížily ty lidské očička. Takové ty prasečí očička, skoro lidské. Ne jak v prvním a druhém díle Predátora. Takže s tím se člověk musí nějak vypořádat. Ale musím říct, že celkově vybavení figurky, příslušenství, jak je těžká, dready úžasně namalovaný. Celková ta póza je super. Dal jsem mu teda tyhle ty velký nože, ty nejdelší, protože mi to přijde hodně cool. Zkusíme kouknout na nějaký ty detaily. Se můžeme podívat na jeho chodidla vyskulptovaný. Samozřejmě logo AVP. Co máme na stojánku. Nádherný vyskulptovaný armor. Opravdu moc milé mě překvapila tato figurka. Ačkoliv AVPčko jsem sbírat nechtěl, přiznávám. Dlouho jsem odolával. Jsem byl věrný jednice a dvojce, ale nějakým způsobem tyhle ty masivní predátoři z AVPčka tím armurem a vůbec tím zpracováním jsou moc hezký. Holt jsem změnil názor. Kdo ho nezměnil, přihlašte se. Koukneme se na dready. Dredy jsou pěkně napaintlí a hlavně ta struktura, jak jsou křehoučký, to úplně jemňunký, úplně ale fakt jako poddajná guma. Korálky, detaily, pořešený. Máme, jsou trošku pevný, to jsem se bál, když jsem tu hlavu vytahol, abych je neulomil nebo si nepropích, protože jsou ostrý
špičáky. Tak sami můžete posoudit, že i poréznost toho armoru krásně, i paintlaru takového starožitního, starodávního stylu. Opravdu, kdo váháte a měli byste šanci ještě tuhle figurku sehnat a nejste vysloveni na to, že byste potřebovali Skara nebo Eldra mladýho, nebo řekněme Celtika, nebo Chopra, tak tenhle ten clan leader, ten starý Elder se povedl, je to teda ta druhá verze 2.0. Oproti té jedničce, co jsem koukal, tak je tam rozdíl pouze v tom, že vlastně na sandálích tadyhle dole, ta první verze, tak tadyhle má vlastně čtyři takový ty ostrý nože, což mají právě Celtic, Chopper nebo ten Elder. Tahle konkrétní figurka to nemá, nevím proč to tak je, třeba někdo z vás to vidět bude. V každém případě to je jediná věc, kterou jsem si všiml, nebo jedna z věcí, kterou jsem si všiml oproti té první verzi, že tady u této druhé verze to není. Tady ještě jeden detail, máme tady otvírací odpočítávadlo, krásně detailně. Všem já jsem zvolil variantu, kde bude držet vlastně masku. Takže odpočítávadlo necháme na pokoji. Bude vystaven tak. Ještě poslední detaily skalptu hlavy. Tady vidíte tu strukturu. Logo Elder Clanu. Vypálené ve třelčí krví kyselinou. Tady na opasku jsou nějaké příslušenství. Můžeme povšimnout. A zkusím, aby se točil na druhou stranu. Přepneme to. A tady vidíme i detaily. Musím říct, že teda dostat ten spír do té ruky, to bylo teda nadlidský výkon. A upozorňuji, že tyhle ty kovový nože, tak ty mi malé propíchly ruku. Chce to opatrně, velice opatrně. Nejdřív je z toho sundat, udělat tu ruku a pak teprve tam dávat nějakým způsobem zbytek té výstroje. Protože jinak hrozí opravdu, že se prošpendlíte a je to dosti bolestivá záležitost. Tak, tadyhle ještě nějaký detaily teda v opasku, příslušenství, jsme si ukázali kůže, pupik, hruď, vidíte ten paint. Já jsem si ho zatím dal do této pózy, teď máme teda ty lidskoprasečí očíčka. Figurku nasvicovat nebudu, víme jak to dopadá, nechám to takhle přirozeně. Límec je taky moc hezky udělaný, detail. No a tím bych se s váma asi rozloučil. Pokud budete mít nějaký dotazy, můžete dolů do komentů. V každém případě to je všechno a děkuju za zhlídnutí. Mějte se krásně všichni a zase někdy příště. Ahoj.